A teď bude zpívat Naďa Urbánková, ať se to někomu líbí či nelíbí. My víme proč. Ano, my chceme mít Naděnku hned z kraje za sebou, abychom se nemuseli tak dlouho těšit. Ano, Naděnko, posilni se tady sírovou tyčinkou a můžeš začít zpívat. Ano, velmi ráda, děkuju. Ne, jaké pak děkuji, Naděnko. Ty nám zase dáš ty rumové pralinky, co jsme u tebe viděli v šatně. Tak dobře, no, tak jedna tyčinka, jedna pralinka. Žádný jedna pralinka, jedna tyčinka. Pěkně vyrovnáš pralinky v délce tyčinky. No. Jo, to bude 10 deka. Tohle bude snad. Tak je rád, tenhle? Je. Srovnám hezky. Tak. No jo, tak to mě zbyla akorát jedna. No, nezbyla, tu nám dáš za kmín.